Ahoj, já jsem Víkýř a vítám vás u nového týdenního Week vlogu. Máme teďka momentálně pondělí dopoledne, no 10:45. No a teď, co by teda skončila dovolená, tak tím pádem opět do práce, což samozřejmě je celkem fajn, protože už jsem poslední dobu neměl co doma co dělat. Jinak, co se týče i vánočních videí, tak no, ne tak úplně jsem natočil ještě všechno, co jsem chtěl, ale určitě budu natáčet během tohoto týdne ještě, protože chci prostě pro vás natočit super videa, ať máte na Vánoce co koukat. Jinak pokud jste neviděli v kartě komunita nebo na můj Instagramu, tak jsem vlastně dal takovou, řekněme, poukázku, spíš takový jako, řekněme, takový plakátek malý, kde jsem vlastně vám abyste věděli, na co se můžete těšit během tohoto vánočního vlastně speciálu. Takže máte tam vlastně seřazeny od 23. prosince do 1.1.2025, takže tam všechno uvidíte. A to jsou vlastně videa, která budou letos na Vánoce vycházet. Takže uvidíme, jak to ještě dopadne. No, já se teďka teda obleču se, udělám si, co je potřeba, no a vyrazím na cestu do práce. Tak už máme po 12. hodině, já už jsem teda na cestě do práce. No, asi za půl hodinky by tam měl být, takže to v pohodě. Jinak možná se ptáte, proč pěšky, nejedu jak vždycky busem. Ale důvod je ten, že je celkem hezky, tak jsem se chtěl projít a tak nějak trošku ušetřit za cestu. Takže je někdy fajn si trošku projít, samozřejmě zpátky už půjdu busem, protože jako nechci jít tam jako o 11:30 večer dom, ještě takhle v noci, což není úplně dobrý. Takže teď se takhle projdu a odpoledne tak to samozřejmě pojedu normálně. Jinak teďka tuto středu nebude nic pozítří, že nemám zatím nic natočenýho, ale tento víkend, nebo celkově i tento týden, no spíš asi víkend, bych chtěl určitě něco natočit, takže to další středu se určitě můžete něco těšit. No a potom teda budou vycházet videa normálně, pravidelně každý týden ve středu, jak teď vlastně příští týden středu, tak potom během těch Vánoc, což je, mám pocit, že 25. a pak je tam ještě 1. ledna, takže normálně ty videa vyjdou. Takže se máte určitě na co těšit. No a doufám, že už se vrhnu opět do dalších vánočních videí, protože mám toho ještě docela dost. Teď máme ten večer za 5 minut 12 v noci. Jsem tady asi před půl hodinku dorazil z práce domů. No a teď si samozřejmě půjdu lahnout, protože dneska trošku víc unavený. No, co bych ještě tady asi řekl, možná jenom to, že vánoční videa, která samozřejmě připravuji, tak není úplně všechno ještě natočený, protože ještě mi to hodně zbývá. Ale pokusím se to fakt natočit co nejrychleji a hlavně nejdřív, abych vlastně to měl, protože potom nebudu mít úplně čas ještě nějaká až videa natáčet. Takže budu mít další věci na starosti, takže doufám, že to všechno stihnu. No a já si teda teďka půjdu lehnout, půjdu spát. Takže dneska byl ten den hodně náročný, tak je potřeba si trošku odpočinout. Tak už máme momentálně další den, že máme úterý 3:45 odpoledne a teďka momentálně do práce a máme dneska docela pěknou zimu. Jinak asi víte, zase jdu tím místem, protože jsem dneska byl na orole vyšetření, no nakonec teda až v pátek, protože mám poslední dobou teďka zase prostě levé ucho, na něm neslyším, taky divný jako bzučí, takže právě jdu v pátek na orole vyšetření se sluchem a doufám, že to nebude nic vážného. Takže to je tak. No a já tady nějak přiběhnu přes to pahno tady. A je to dobrý. No a já se tam končí nějak večer, takže možná ještě večer se nějak vám ozvu, ale uvidíme. To pahne, to je fakt ale šílený. Tak už máme další den, tím je už středa, máme za chviličku 10 dopoledne. Já teďka musím ještě letět po Olomouci. Potřebuji dělat takový, řekněme, větší nákup, protože za chvilku se blížou Vánoce a tady ještě nemám úplně všechno. Jinak nějaká další vánoční videjka budu natáčet ještě během tohoto týdne, takže ještě něco natáčet budu. Jinak můžu také i říct, že se můžete těšit na jednu takovou, řekněme, novinku. Nebudu prozrazovat co, jenom si myslím, že si fakt máte na co těšit a bude to asi jedno z mých, řekněme, doufám, nejlepších videí tohoto roku, takže doufám, že se vám to bude líbit. No a jo, myslím, že si s tím tam teda hodně práce, ale ještě uvidíme. A já se teda teďka převleču a skočím si tady ještě kousek ťamalu tady do obchodu, koupím aspoň něco na cestu na snídaní, protože tady nemám vůbec nic. Takže si koupím takovou jako rychlovku a mezi tím půjdu na autobus, ať stihnu, jede mi za půl hodiny, takže jako času dost, ale potřebuji se trošku nasnídat, protože
právě do Olomouce kvůli tomu, abych si nakoupil nějaký potraviny, něco, co budu potřebovat. A také můžu teda i vám trošku prozradit, že jste si psali už několikrát o to, jestli bych náhodou nechtěl natočit další video ohledně vaření nebo podobně, tak můžu jenom prozradit, že nad tím uvažuju a že se možná něco takového chystá, takže nebudu víc prozrazovat, ale určitě se máte na co těšit v videích, které budou o Vánocích, takže pokud chcete vědět, co na Vánoce poběží, tak se můžete podívat na kartu komunita, kde jsem vlastně dal, řekněme, takový menší plakátek, na co se můžete těšit. A myslím si, že jedno z těch věcí tam bude i toto, takže sem uvidíte a já se teda jdu oblíct, nebo už převlíct. No, malinko vyrazím na autobus. Tak už máme tady další den, tím je čtvrtek, máme ráno, no, 1:45 ráno. To vidím, že zase půjdu spát trošku později, jako každý den poslední dobou, což taky není úplně dobrý, ale prostě nevím, jsem nějak tak teďka naučený prostě chodit spát trošku později, což samozřejmě příští týden nebude úplně fajn, protože budu mít noční, takže tím pádem to budu mít celý přetočený. No, co se týče teďka, tak už teda fakt budu spát, jsem ještě něco šel dodělat a chci vám odpočinout, dneska jsem dost vyřízený, unavený, mám před sebou ještě, řekněme, dlouhý týden, takže snad to nějak ještě vydržím, sice už máme čtvrtek, jo, ale ono jako moc si toho volá člověk neužije. Hlavně teďka před Vánocem a furt něco musí řešit, dokupovávat a tak dále. Jinak, co se týče natáčení dalších vánočních videí, tak doufám, že se k tomu ještě tento týden nějak dostanu. Chtěl bych případně něco dneska natočit, ale uvidíme, jak to vyjde časově. Samozřejmě ještě mě toho čeká fakt hodně, budu natáčet 6-7 videí, no celkem má vyjít. Takže mám jako fakt co dělat. Doufám, že to všechno stihnu, že to všechno stihnu natočit, no, musím, protože mi nezbývá. A potom, až to budu všechno hotový, natočený, sestříhaný a publikovat na YouTube, tak se fakt samozřejmě můžete těšit, protože budou videa vycházet každý den od 23. prosince do 1.1.2025. No, nebudu nějak více prozrazovat, máte se určitě na co těšit. No a já si jdu teďka lehnout, budu se střímnout, no a uvidíme, až nějak ráno se zbudím, což počítám asi v 9 ráno, tak se případně tak nějak ozvu a sdělím vám zase třeba něco nového, pokud se něco stane a přihodí. Tak už máme momentálně další den, tím je pátek ráno, máme něco po 6. hodině. Já teďka, proč vlastně stávám tak brzo ráno, je ten, že na dnešní 7. ráno mám vlastně objednání u ORL, čili na ušní, nosní a krční, čili musím tam je vlastně se sluchem, poslední dobou se nějak vždycky zacpává, takže tam právě jdu na ušní a jsem tam na 7 ráno, takže sice autobus mi jede teďka za 4 minuty, ale ten nestihnu, takže projedu tím dalším, který mi jede ve 21, což je za asi 13 minut, takže ten bych mohl stihnout lépe. No, takže dneska mám tipá do doktora, no a hned potom, jak vlastně skočím u doktora a vlastně půjdu potom zpátky cestu domů. Jsem si řekl, že bych ještě případně skočil do obchodu, něco ještě vzal, něco nakoupil, protože potom už nebudu mít čas. A uvidíme, no, na to všechno stihnu. Jinak právě příští týden, někdy v pondělí, v úterý mi přijde jedna velká zásilka, takže můžete se těšit na speciální vánoční video, čili to bude vlastně unboxing a řekněme takový mystery box. Takže se máte fakt na co těšit, bude tam úplně od všeho něco. Nebudu víc prozrazovat, co tam bude, nebo co tak nějak by tam mělo být, ale samozřejmě uvidíme ve videu. Si chci vlastně udělat takový vlastně svoje, řekněme, předběžné Vánoce. No a pak bych tady ještě čekal natáčení dalších vánočních videí, takže chci to pokud možno stihnout co nejdřív. A nejpozději příští týden, abych měl všechno natočený, sestříhaný a všechno vlastně tak na YouTube, takže snad to stihnu. A potom teda uvidíme, no, vy se samozřejmě máte na co těšit, protože fakt jako letošní videa budou o trošku, řekněme, propracovanější než minulý rok. Snažím se prostě každým rokem to trošku vylepšovat a dávat vždycky něco nového, takže uvidíme, jak to dopadne. No a já se teda už pomalu převleču a vyrazím na cestu. A už máme tady další den, tím je sobota a máme dopoledne. Teďka momentálně za chvíličku vyrážím za mámou, protože jsem na sedlo neviděl, takže beru tam nějaký ozdoby, protože ještě tam u nich budeme zdobit vánoční strom, který není koupený, ale ten samozřejmě budeme koupit v Hornbachu. Takže já se samozřejmě nějak trošku připravím, nachystám, obleču a podobně.
No a vyrazím na cestu, protože za nějaký 20 minut jde autobus, tak až ho stihnu. No mezi tím si samozřejmě ještě sedu s mámou v Olomouci a pak pojedeme společně. No tak máme teda večer, 11 hodin, pořád teda ještě sobotu. No dneska jsem teda nakonec to dopadlo tak, že jsme se sice v Olomouci s mámou viděli, ale mezi tím jsme ještě skočili teda něco ještě pokoupit a něco ještě dokoupit, co bylo potřeba. No a zatímco se to tak zdrželo, tak nakonec jsem teda už nešel za mámou na návštěvu, ale už jsme se prostě zase rozloučili, ona jela domů, já jsem jel, taky jsem domů, takže doufám, že to vyjde někdy jindy. Jinak zítra mě čeká cesta do opuštěného hotelu, který se nachází poblíž Beskyt, takže mě čeká skoro 4hodinová cesta. Takže jako docela masakra, zítra ráno vstávám někdy o 6:30 ráno. Takže celkem jako masakr. No uvidíte samozřejmě sami, protože o tom budu dávat ještě věci na Instagramu, na moje storíčka, takže pokud chcete vidět nějaké informace, máte dole pod tímto videem v popisku odkaz na můj Instagram. Je tam i odkaz na můj druhý YouTube kanál, zkrátka máte tam různé odkazy, takže pokud něco byste chtěli vědět, tak všechno tam najdete. No, já už tento týdenní vlog ukončím, mám 11 večer a teprve až teď jsem se konečně dostal k tomu stříhání týdenního vlogu, takže pokud se vám líbil, nezapomeňte zanechat like, pokud ne, tak dislike a budu moc rád i určitě za jakoukoliv podporu, ať odběratelem, pokud nemáte ještě odeběr, tak můžete ho tam hodit pomocí tlačítka odebírat a vedle ještě tlačítko zvoneček, aby vám tím pádem neutekla žádná nová videa. Jinak omlouvám se za koktání, ale už prostě jsem člověk unavený, takže vám přeji krásný večer a těším se opět u nového videa, který vyjde teď pondělí ve středu, a to z toho opuštěného hotelu. Takže do té doby zatím ahoj.